V knize Chronologická evangelia života 70 týdnů služebnosti Mesiáše portréty těch čtyř evangelií se krásně prolínají navrstvením jednoho přes druhé tím, že jsou precizně synchronizována jediným zázrakem, zaznamenaným všemi čtyřmi autory evangelií, nasycením 5000. Tato společná událost, která se odehrála právě zde v Galileji, nám umožní uzamknout všechna čtyři evangelia do jedinečného bodu v čase, který se vyskytl uprostřed Ješuovy služebnosti, čímž nám bylo umožněno chronologicky nalajnovat události předchozí a následující oproti tomuto výjimečnému zázraku. Tohle je ten nejúžasnější příběh nikdy předtím nevyprávený. Všechno je to o Ješuovi, o tom proroku, zaslíbeném Mesiáši. Připojte se ke mně zde v zemi izraelské, zatímco podstoupíme chronologickou a archeologickou túru skrze evangelia. Nikdy dříve jste nic takového neviděli. Jmenuji se Michael Root. Připravte se na odvážné probuzení. Na základě evangelia Matouše 1. kapitoly a verše 18 se narození Mesiáše odehrálo následovně. Miriam, dcera Josefa ben Jákova, byla zasnoubena Josefu ben Eli, ale dříve než se spojili jako manželé, stalo se zjevným, že čekala dítě. Josef, její manžel, byl spravedlivý muž a proto z ní nechtěl udělat veřejný varovný příklad a tak zvažoval, jak se s ní rozvést v soukromí. Zatímco zvažoval tyto věci, anděl Jehovův se mu zjevil ve snu. Josefe, synu Davidův, neobávej se přijmout Miriam jako svoji manželku, neboť to, co je v ní počato, je z Ducha Svatého. Ona porodí syna, a ty ho pojmenuješ Ješua, neboť Jošia, neboť on zachrání svůj lid od jejich hříchů. Když se Miriam vrátila do Neceret, těhotná po její návštěvě v Judeji, její zasnoubený muž Josef byl v celkem těžké situaci. Tím, že byl spravedlivý muž, Tóra od něj požadovala, aby byla ukamenována, aby zlo bylo odděleno od domu izraelského. Ale tím, že byl Josef milostivý muž, Josef prostě chtěl, aby tento srdce lámoucí čin odešel v tichosti, aby pokračoval dál životem. Zatímco zápasil s těmito možnostmi, anděl Gabriel se mu zjevil ve snu a řekl mu, že Miriamino dítě bylo počato Duchem Svatým. Instruoval Josefa, aby pojmenoval to dítě stejně tak, jak o 3 měsíce dříve instruoval Miriam. Aby ověřil andělova slova, to jediné, co by Josef musel udělat, bylo, aby se zeptal Miriam, jestli jí anděl dal jméno pro to dítě. Nemusel být raněn hluchostí a němotou jako Zachariáš, ani nemusel podstoupit pouť přes celou zemi, jako učinila Miriam. I přesto, že Miriam pouze dostala to jméno Ješua, Josefovi bylo řečeno, proč měl být pojmenován Ješua. Starý historický Matouš čte, Ješua, Jošia. Je to běžný způsob hebrejského přirovnání, které dává význam pouze v hebrejštině. Ješua znamená spasení. Jošia znamená on spasí. Ješua je zkrácená verze jména Jehošua, které samo v sobě znamená Jehovah spasí. Každý církevní historik prvních 4 století potvrzuje, že Matouš napsal své evangelium v hebrejském jazyce. To jméno a ten důvod pro jeho jméno nedává žádný smysl v aramejštině, řečtině, angličtině nebo jakémkoliv jiném jazyce, kromě hebrejštiny. Popularizované jméno Jesus, Ježíš, nebylo nikdy oznámeno, dokud anglicky mluvící začali nesprávně vyslovovat písmeno J jako měkké písmeno G, G, jako giraffe, žirafa. J bylo původně vyslovováno jako souhláska, jako yellow, žlutá. V hebrejštině ani v řečtině není žádné měkké G nebo zvuk J a pojmenovávat to Jesus, Ježíš, protože zachrání svůj lid od jejich hříchů, nedává žádný smysl. Ani to jméno Ježíš, Jesus, nemá žádný význam. Ješua znamená Jehovah spasí. Ale Ježíš není hebrejské, řecké ani aramejské jméno.
To jméno Ješua v sobě uchovává nesmazatelný důkaz, že ten anděl mluvil a že Matouš napsal své evangelium v hebrejštině. Bez ohledu na to, v jakém náboženství jsme byli vychováni, z respektu vůči Mesiáši bychom mu měli a budeme říkat tak, jak anděl instruoval Miriam a Josef, aby mu říkali Ješua. Protože jestli věříme a v jeho jménu k němu voláme, tak on zachrání svůj lid od jejich nepravostí. Verš 22. Toto všechno bylo vyplněno, aby bylo naplněno to, co bylo řečeno Jehovem k proroku Ješiáhu Izajáši. Hle, Pana bude mít dítě a splodí syna a oni nazvou jeho jméno Emanuel, což se překládá Bůh s námi. První otázku, kterou se někdo může zeptat, jak tato situace naplňuje to zaslíbení Izajášovo. V Izajášovi 7. kapitole, verš 14, Izajáš mluví ke králi Achazovi. Jehovah ti dá znamení. Hle, Alma, mladá služebnice, počne a splodí syna a nazve jeho jméno Emanuel. Verš 16. Předtím, než bude to dítě dostatečně staré, aby rozpoznalo správné od špatného, jak Samaří, tak Damašek ztratí své krále. Potom, co Izajáš doručil toto proroctví králi Achazovi, nám řekl, jak bylo jeho proroctví naplněno v jeho dnech. Stejně jak mnoho Izajášových proroctví, stejně tak, jak slavnosti Boží mají počáteční, prostřední a závěrečná naplnění. V Izajášovi 8.3 čteme. Šel jsem k prorokyni, zde mluví o Izajášově mladé manželce, a ona počala a porodila syna. Potom Jehovah řekl, pojmenuj ho Maher Shalal Hashbaz, což znamená, k rychlé kořisti pospíchá loupežník. Protože dříve, než bude to dítě umět říkat Abba, Ima, můj otče, má matko, bohatství Damašku a kořisti Samaří budou odebrány králem Asýrie. Izajášovo proroctví bylo původně naplněno, když jeho žena, mladá služebnice, počala a porodila jejich dítě. Izajášovi bylo řečeno zjevením pojmenovat jej Maher Shalal Hashbaz. Ale on řekl, aby ho pojmenovali Emanuel. Nyní ale andělovi instrukce Miriam a Josefovi byly, aby to dítě pojmenovali Ješua. Zatímco se to odvolává na naplnění Izajášova proroctví o Emanuelovi. Co tedy mají tato jména společného v souvislosti s naplněním tohoto proroctví? Izajáš pojmenoval svého syna Maher Shalal Hashbaz, protože on byl živou připomínkou statečnosti času do doby, kdy hlavní město severního království Izraele a syrského království bude učiněno odpadištěm. To dítě nebude dostatečně staré na to, aby znalo dobré od špatného, anebo být schopno říkat otče nebo matko, předtím, než jejich zničení bude dosaženo. Význam jeho jména a jeho existence vůbec bylo indikací toho, že Elohim byl mezi nimi, Emanuel. 600 let po Izajášovi Josef pojmenoval Miriamino dítě Ješua, protože on spasí svůj lid od jejich nepravostí. Význam jeho jména a jeho vlastní existence bylo indikací toho, že Elohim je mezi nimi. A co navíc, pronásledovaná Pana, jako naplnění Gabrielova proroctví, byl opět důkaz toho, že Elohim byl mezi nimi, Emanuel. Obě proroctví byla o mladé služebnici mající dítě a otec pojmenovávajíc to dítě podle přímého zjevení z nebe. Emanuel, Elohim, je mezi námi. Ani Izajášův, ani Miriamin syn nebyli doslovně pojmenováni Emanuel, ale naplnění těch prorockých slov Izajáše i Gabriela byl důkaz, že Elohim byl mezi nimi. A početí toho dítěte, syna Božího, panou, služebnicí, je opravdový důkaz, že Emanuel, Bůh, je skutečně mezi námi. Matouš, 1. kapitola, verš 24. Potom Josef, probuzen ze svého spánku, učinil, jak mu bylo přikázáno od Jehovova anděla, a přijal Miriam jako svoji manželku. Ale on ji intimně nepoznal do doby, kdy přivedla na svět jejího prvorozeného syna a on ho pojmenoval Ješua.
Lukáš, 2. kapitola, 1. verš. A stalo se v těch dnech, tohle je konkretizující fráze naskrz hebrejská písma. A stalo se v těch dnech. Je to pólový protiklad tohoto pohádkového Byl jednou jeden, které známe z pohádkového folklóru, ale většina lidí se staví k písmu, jako by to skutečně byla pohádka a ignorují chronologickou a archeologickou informaci, které mohou být napříč zkontrolovány obojím, jak moderní astronomii, tak starou pohanskou historií. Historie je často přepisována nebo převysvětlovávána se snahou učinit biblický záznam nesprávným, a aby pseudohistorikové vypadali inteligentní. Ta zářící, plující hvězda, která vedla tři mudrce do chléva v noc, kdy se Ješua narodil, je iluzionární, doslovný výmysl, jehož jediná realita je v počátečních kapitolách novely generála Lou Wallace Ben-Hur. Ale miliony scenérií ve chlévě na celé planetě přebírají tuto událost, která se nikdy nestala. Tradice vaší denominace, lekce vaší nedělní školky, úrovně druhé třídy, nebo co vás váš teologický seminář učil, není zájmem ani smyslem v našem hledání pravdy. Já preferuji zanechat ten vypravěčský úvod a stalo se v těch dnech a jdu rovnou do historických a astronomických faktů zahrnutých do tohoto skutečného živého příběhu. Opět ve verši prvním. Vyšlo prohlášení od Césara Augustuse, že všichni z říše musí být zaregistrováni. V 25. roce vládnutí Césara Augustuse, který probíhal v letech 3 až 2 před Kristem, neboli před současnou chybou v římské církevní chronologii, všichni, co spadali pod Řím, byli povinni zaregistrovat svoji podporu ve jmenování Césara Augustuse otcem římské říše. Po dokončení tohoto procesu, 5. února, 2 roky před Kristem, římský senát přijal zákon a ustanovení, že božský císař Octavius Augustus byl Petri Petriei. Socha císaře Augustuse, vytesaná pro tuto událost, stále stojí dodnes v Římě i dnes. Jedna z nemnoha soch, které stojí nedotčené i po těch 2000 letech. Je to monument zapadající do Lukášovy chronologie a potvrzení prorok, ve kterém byl Ješua narozen. Tento zápis byl pořízen, když Quirinius sloužil jako administrativní pracovník v Sýrii. Quirinius sloužil v Sýrii dvakrát jako guvernér a administrativní pracovník Říma. Poprvé v době 3 až 2 před Kristem, když byl poslán, aby dohlížel nad regionální registrací. Verš 3. Aby splnili tento závazek, bylo po každém vyžadováno zaregistrovat se ve vesnici svých předků. Protože Josef byl z domu a linie Davida, opustil vesnici Neceret v Galileji a šel do Beit Lechem, vesnice Davida v Judeji, aby se zaregistroval pro tento census a vzal sebou jeho zasnoubenou manželku Miriam, která byla v pokročilém těhotenství. Mnohem více významnější než to římské prohlášení vyvyšující jeho nafoukané ego, nejvyšší přikázal všem izraelským mužům, aby šli nahoru ke slavnosti Jehovově třikrát do roka. Josef nepotřeboval podniknout zvláštní cestu do Betléma, aby se zaregistroval s Římem, protože on bude v Jeruzalémě třikrát v roce kvůli slavnostem a Betlehem je pouze 8 kilometrů mimo cestu. Josef a Miriam, oba jsou z domu Davidova, byli intimně seznámeni s proroctvím Micháše, že vládce Izraele bude narozen v Betlehem, vesnici jejich předků. Micháš 5.2, Betlehem Efrat. I přesto, že jsi malý mezi tisíci v Judeji, nicméně z tebe pro mě povstane ten, který bude vládcem Izraele. Josef, vědom si nebezpečí na cestě a risku vzití své těhotné ženy na tak dlouhou a náročnou cestu, se nebude jen tak obávat té cesty na slavnost stánků. On ví z 2000leté historie Izraele, že to nejbezpečnější místo pro něj a jeho ženu je ve vůli Jehovově. Lukáš 2. kapitola a verš 6. A stalo se, že když tam byli v Beit Lechem, že čas se naplnil pro narození jejího dítěte. A Janovo evangelium nám říká, slovo se stalo tělem a stanovalo mezi námi.
Jako prostřední naplnění slavnosti stánku to slovo bylo učiněno tělem a stanovalo mezi námi. Když byl Ješua narozen v příbytku na velký sabat, jež započíná tu slavnost stánku. Během slavnosti stánku, nebo Sukot v hebrejštině, všichni muži od jejich 13. roku a výše jsou povinni postavit a přebývat v přechodných příbytcích stanech, neboli Sukot, po dobu 7 dní. Anglické Bible produkují tento přechodný příbytek jako chlév, jesličky, o kterých je hovořeno též v knize Genesis. Jákob postavil přechodné příbytky pro jeho zvířata, a proto jméno toho místa bylo nazýváno Sukot. To místo v angličtině mohlo být nazýváno chlév. V Lukáši 2. kapitole, verš 7. Jelikož pro ně nebylo místo v místních vesnických hotelech, Miriam porodila svého prvorozeného syna Suka. Pascha byla poutníky nejvíce navštěvovaná slavnost. Josefus odhadoval, že 2 miliony lidí přicházelo na Paschu v období druhého chrámu. Milion návštěvníků na slavnost stánku by nebylo žádným přeháněním. Mohlo tam lehce být 100 tisíc příbytků postavených v okolní krajině obklopující Jeruzalém. Každý možný hotel a pronajímatelný apartmán byl k prasknutí naplněn. Miriam díky tomu, že byla těhotná, nebyla povinna přebývat v Suka během té slavnosti, ale každý hotel byl plný. Miriam se připojila ke svému manželovi v Suka, který on postavil v prostorách, kde se pásly ovce v Betlehem. Bylo to právě tam, s výhledem na chrámovou horu, kde levíté zhromažďovali obětní beránky na Paschu. Bylo to tam, kde beránek boží byl narozen v Suka. První den, ten velký sabat slavnosti Sukot. Pokračujeme s veršem 7. Miriam ovinula dítě do zavinovačky a uložila ho tam. Brzy po porodu královské dítě a potenciální následovník trůnu byl umyt slanou vodou a omotán do zavinovačky s jeho pažemi nataženými rovně. Rodiče se nad tím dítětem pomodlili v krátké ceremonii, zavazující se, že dítě vychovají správným způsobem. Ty zavinovací látky byly kusy kněžských rouch, které už nebyly použitelné pro službu. Byly také používány pro svíce ve chrámové manura, neboli svícnu. Elševa, manželka kněze Zachariáše, byla jistotně potěšena poskytnutím zavinovacích látek pro tuto unikátní událost. Verš 8. V té oblasti byli pastýři, kteří dohlíželi nad stády během noci. Anděl Jehovův se k ním přiblížil ve slávě Jehovově zářící okolo nich a ti pastýři se začali velmi bát. Nebojte se, poslouchejte mne. Přináším vám dobré zprávy, které budou pro všechen lid. Dnes ve vesnici Davidově náš vysvoboditel, náš mesiáš je narozen. Tohle vám bude znamením. Naleznete dítě zavinuté do zavinovačky, ležící v Suka. Jestliže ti pastýři chtějí vidět ta znamení, budou se muset přesunout velmi rychle. Ta ceremonie se solí a zavinutím je relativně krátká a navíc toto vykonáno v Suka během slavnosti Sukot je v skutku jedinečná událost v historii Izraele. Verš 13. Najednou tam s tím andělem byly davy nebeských bytostí oslavujících Nejvyššího. Sláva Jehovovi v nebesích a na zemi šalom a božská přízeň s lidem. Potom, co andělé vystoupili zpět do nebes, ti pastýři řekli, pojďme nyní do Betlehem a zhlédněme ty věci, které nám zjevil Nejvyšší. A tak se okamžitě vydali na cestu a nalezli Miriam a Josefa s tím děťátkem, které leželo zabaleno do zavinovačky v Suka. Ti pastýři nalezli to brepos, toho nově narozeného mesiáše ve chvíli, kdy byl zabalen do zavinovací látky ležící v Suka, poblíž stádům ovcí v Betlehem. Ti astronomové z východu dorazí za 1 rok, 2 měsíce a 6 dní po narození Ješuji a oni naleznou to malé dítě, to Peidion, v domě, ve kterém ta rodina tehdy přebývala. Verš 17.
Potom, co ti pastýři sami viděli ten důkaz, oni ohlašovali mezi lidmi všechny ty věci, které jim byly řečeny ohledně toho dítěte. Všichni, kteří slyšeli jejich svědectví, žasli nad těmi věcmi, které jim byly řečeny těmi pastýři. Ale Miriam hluboce uchovávala všechny ty věci v jejím srdci. Ti pastýři se vrátili z toho suka, oslavujíc a chválíc Jehovu za všechny ty věci, které slyšeli a viděli. A bylo to, jako kdyby jim to řekli sami andělé. Ta Brit Milá Ješui, tedy jeho obřezání a pojmenování, se událo osmý den. Ten velký šabat nazýván Hošana Rabá, ten poslední velký den. On sám byl ve skutečnosti obřezán na velký sabat, aby zákon Mojžíšův nebyl porušen. Přesně tak, jak zastrašoval farize o 30 let později. Lukáš 2:21. Když bylo naplněno 8 dní, tak obřezali to dítě a pojmenovali ho Ješua. Přesně tak, jak byl pojmenován andělem předtím, než byl počat. Matouš nám říká, že to byl jeho nevlastní otec, Josef, který ho pojmenoval Ješua. A to je, proč oslovujeme Ježíše jeho skutečným jménem. Ješua, neboť on zachrání svůj lid od jejich přestoupení. Studio Hlasité volání přináší aktuální poselství pro dnešní dobu. Odhaluje lži tradičně přijaté v moderním křesťanství. Odhaluje šelmy a antikrista z knihy Zjevení s akutní výzvou k opuštění falešného učení a vyjití z Babylona a k přípravě na druhý příchod Spasitele. Prosíme zvláště o vaše modlitby za nás. Jestliže vás Bůh vede k finanční podpoře, pomůžete tak ostatním. Bůh vám žehnej a zachovej vás ve své pravdě a ve své lásce. Amen. Shalom.